Město Prostějov od středečního poledne umožnilo se zvýšenou opatrností a na vlastní nebezpečí vstupovat do parku a hřbitovů. Do biokoridoru Hloučela se ale vstup nadále z důvodu podmáčeného podloží a rizika pádu stromů nedoporučuje. Na území města je zmonitorována asi 30 dřevin, které byly v důsledku deště a vichru poškozené a potenciálně nebezpečné. Město v jejich úklidu pokračuje.